Takže dobré ráno. Chtěli bychom trochu metalu. Dneska točíme videoklip na písničku Noční mury, což je z alba Svědomí, který jsme vydali už dva roky. A točíme teda tady na Hradě a co se týká spolupráce s Trojhorst, tak tam není co dodat, jako my jsme spokojení, kluci jsou jako různý kliděsové a fajn, takže taková příjemná práce. Asi tak, a jsme obnovení.